Kaple andělů strážných. Kaple andělů strážných byla postavena okolo roku 1750 a do té doby slouží jako zastavení na poutích konaných při slavnostech těla a krve páně. Kovaná mříž a štukaterské práce pochází ještě z doby výstavby kaple. Klasicistní oltář vytvořil v roce 1836 truhlářský mistr z Waldkirchenu Philip Fischer. Oltářní desku namaloval v roce 1960 Josef Frut z obce Fürsteneck.